domů a dcerka se přestane schovávat. Já jdem domů, dobré, na dlouho. Včera jsme šli skoro 2 hodiny. Ne, to je hodně, tak Hele, ty jsi to říkala, jo. Dobře, tak hodinu. Tak ještě raz nechej ty super fotky. Ještě trochu jinak. Dneska taky? Chceš? Jo. Jo? Jo. A dneska už není tma, to už nebude žádné světla na konci tunelu. Voldemort. A potom Harry Potter. To jsou ty světla. Rybník vypuštěný. Jo, bahno. Jirka. Prázdná. Totální psychopat. Teďka se podívej na Simonu a Simona. Ona. Hele, ale Horina, já ho nemám ráda, je sympatický, jo? Horina, prostě to neřešte. Voda. Rubiková kostka, to je můj miláček. Ježiš, tady to někdo vyklacel, to nemůže, já jsem to tak dlouho nebyla. A tohle je Terka. Psychopat. Psychopat. A tohle jsem já. Plný psychopat. A tam je rybník bez vody. A tohle je prázdný psychopat. Fuj, taká žumpa. Terka jde do župy. Hele, ještě trochu jinak. Stopnu tohle video a budeme dělat vše trochu jinak. Ale bude to stát hodně na vás. Ale je to hezká příroda. Hrozně. Jo. Pokacená. Pokacená. Na odpadku. Vypuštěný rybník, žumpa. Psychopatí. Je krásná. Mobil. Jo. Tady mobil, který nahrává nekvalitní video. Naprosto trapné. Lampy všude. Jo, všude lampy. Elektrické vedení. Elektrické vedení, neber mi slova. A ty stromy, to už je krásná. Jo, taky si říkám, že bychom mohli zastavit a já to vyfotím, jenomže se mi chce skončit video. Fajn, končím.